Teďka, když se několika větami zmíním o 120-leté historii našeho divadla, představím vám hosty, kteří za mnou za chvilku přijdou na jeviště. Paní Lenka Lázněvská, ředitelka Národního informačního a poradenského střediska. Člověk a musím dbát o svoji chatrnou tělesnou schránku. Pošlou mě Rada Mostrý, prosím. Všechny nás moc těší, pane Rado. Dovolte, aby se představila. Toho já teda nechci. Já taky ne, to bychom to chytli. Velmi mě těší, stačný opravdu. Celá maminka. To je pokulona. Jen se těš, profesore, jen se těš.